Takže čus lidi, vítejte mi další videa. Dneska půjdeme na výpravu. A vidíte, že se mě změnil skin. Nevím jak. Takovýhle. No, mám farmu. To jsem asi říkal v minulém díle, ale nevím. A asi uděláme si větší příště. A potom, jo, změnil jsem střechu, je hodně větší. To je jako střecha. A teď půjdeme dolů. Mám tam pro vás překvapko, ale no, já jsem to natáčel, ale nepovedlo se mě to. Mně se to úplně jakoby, že vyplo to hrávání. Prdele. Dobré. Dobré. Prdele. Doplníš je. Tady pomoci poměj duše. Dobré, poměň, už nebude šít. Víte, udělal jsem si tady. Čekat. Vidíte, tady mám brinkmaník. A víte, sendiate. To je hodně dobrý. A stop. Víte, že tady jsem, když jsem zrovna tady kopal, tak já jsem začal tady jít tu cestu. Jako tady tu. Tady co mám? Jo, náč. Tak já jsem začal tady tu cestu a tady hnedka byly dia. Ale jak jsem říkal, už se něco nějak pokurvilo. Tak jdem tady nahoru. Nic. Asi půjdu nahoru, tady to jsem vám chtěl ukázat. A dneska prohledáme okolo, jakoby, že kolem našeho domečku. Nastavil jsem si Enderman. Jo. Děkuju moc za 8 odběratelů, to je úplně neskutečný. No, ani ne, ale pro mě, jo. Ještě tamhle. Je to fakt dobrý, fakt děkuju. A to je neuvěřitelný. Jo, zombík. Spadni. Já jsem chtěl spadnout. Co mě nedá, protože se... Jo, a vidíte, jo, hrál jsem hodně za kamerou. A mám 16 levelů. A teď asi radši dáme nahoru a se budeme se vyspět. Bordel, tam má zdroje. Pěkně si dám zase. Na levelů a teď se jdeme vyspat. Tamhle creeper.
Brne, pana. Pojď. Ty vole. Takový štěstí. Jo, chceš? Chceš? Tak. Má to. Jo, dobrý. No. Teď. Já si asi vytvořím nový brnění. No, jo, asi jo. Tak. Šup, čup, takhle. A takhle. Jsem moc rád za těch odběratelů, jako 8 odběratelů. A musím si vzít určitě nějaký jídlo. Jo. Víte, mám si chleba. Co dělám? Jo, 3 chleba to určitě postačí. A takhle se nám to takhle. A jdeme. Teď se najím. Sakra. Tady se taky sebou. Tak. Jdeme teda prohledat okolí. Tady se koně tam je láva. Tady si pro ní vždycky můžeme zajít. A šup. Žijdu. Kde jsem byl? Asi jsme venku. Špěná omena tady dvoru. To je krása. Už mě život nebaví. Ne, baví. Se natěhíme trošku dřeva, nebo ne? Jo. Trošku dřeva natěhí. Ještě jeden strom. Tak. Jeskyně. Tam je děura. To bys nechtěl spadnout.
A pomoc oni po ně šijou. Musím. Teď musím se rychle dostat. Dobře. Tak čau, já rychle padám. Jo, mám napsaný jsou hranice, takže se musíte bát, že jsem se ztratil. Kancler 2 je safe, otáčíme. Tamhle. To je hora. Hop. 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 Takže vidíte, zatím není naše výprava úspěšná, protože jsme nešli do dolů. Hop, hop. Hop. Teď byl malý střih a pokračovat. A zatím jsme nic nenašli. Ty další. Má napad. Spadni. Smážíme na křídla. Jsme to jump. Dal jsem to úplně s přehledem ještě. A hop. Já zabiju ovci. Byl se stmívalo. Růžový ovce na památku. Já už mám i z nich levely. Tak jdeme. Mohlo bychom se vrátit. Jo. Tady jsou kamenné hory. A to je fakt dobrý. A tady je sugarcane. No. Tak nic. Tak se vrátíme. Nevím. To jo. A zombík pomoc. No dobrý. A meč. Není dobrá. Jsme si vzali. Chlebíček sníme. Tady to sníme a jsme plně v pohodě. Třeba do jsme spadli do díry. Teď slyším lávu. Já radši jdu od ní pryč. Tak. Já to mám na papírku ty
Jo, tamhle už máme domeček. Takže to je dobrý. Pojďme, kde je to tady ten hluk. To je brácha Sagra. Jdeme. Zbytečných věcí. Vyspíme se. Teď by jsem to ukončil. Takže tady. A v příštím díle bychom zvětšili tu farmu. A čus!